Here's Hurdle again. Oh, does it? He scores again. And what a goal! Demers nahrává Hertlovi. Hertl jede znova. A dává gól. Krásný gól. Dal čtvrtý gól večera. Neskutečný. Hertl čtvrtý gól. Nemám slov, stačí se jenom na něj podívat. Nemusím ani k tomu nic říkat. V 19 letech, 4 góly v zápase. Nádhera.